Tak to byl krásný, zamilovaný valčík, milý můj. A muzikanti přehodí složky, oni to mají rádi. Já jim pořád říkám, naučte se to z paměti, máte to jednodušší. Neposlouchají, kapelník říká, že už na to nemá hlavu. Ten jediný je omluvený, ale zbytek jsem říkala, že by mohl. A vidím, že už se chystají solisti. No, vždycky kapelník poslední, to je normální. Ale každopádně Staník už má nachystanou trumpetu a bude to solová skladba Měsíční svit. Thank you.
náš solista si to zaslouží. A samozřejmě všichni, kteří s ním hráli. On je takhle k nezastavení a i doma. Já když mám ho kolikrát doma vypnout, tak to je problém. Trumpet mám plnou ložnici, už zabral komoru. Už to máme i v ložnici na skříni a čekám, kdy se to nastěhuje do postele. A to ještě k nám vozí kapelník jeho trumpety. On tady má ještě v kapele bráchu, tak jsem ráda, že ten ještě k nám nevozí ten jeho nástroj, tady Tomáš Bartošek. On je to kapela, která... Nechci říct, že je rodinná kapela, to ne, jsou tam kluci. Je ostatní, samej brácha, dvojče a podobně, když se podíváte, jeden mladší než druhý, přesně tak. Takže... My se rádi předvádí. A my budeme pokračovat a bude to zase přímo směs písní Nebola som veselá.
jde aj výskat s tou rouškou, takže super. Zpíváte taky určitě. My to slyšíme tady, nebojte. Já ještě musím i toho kapelníka trošku omluvit, jak on nemohl najít ty noty. On totiž dneska hraje i to, co běžně nehrává, protože vlastně trumpeťák, který s náma jezdí, tak už skoro rodí. Takže tady ne on, ale jeho žena. Tak samozřejmě jsme ho nevzali, protože by to asi nestihl potom. Nic nebudeš říkat, já ti ten mikrofon nedám, protože to by bylo na dlouho. A my budeme pokračovat polkou Nebanuj kačenko. Já to slyším tady vzadu. Nedávno jsem se ho ptala, protože jsme měli teď výročí svatby. Jsem mu říkala, co bych chtěl, že mu udělám, co mu na očích uvidím. A on řekl bramborový salát a řízek. Takže jsem smažila řízky. Tak a další písnička. Polka tango, polka a valčík už tady byli. A teď bude následovat tango. A budou to jeseníky krásné. Zdjęcia
pieseníky krásne, rád na vás spomínam a z dalekých krajů pozdrav vám posílám za tu vaši krásu. A už se pomalu blížíme k závěru našeho vystoupení. To není vysílání, to je živé vystoupení. Oni teď jsou zvyklí, že hrají jenom přes ten internet a podobně. Takže někteří si teprve všimli, že už sedí zase na pódiu. A bude to polka Včera u studánky.
jsme rádi, že jsme dostali pozvání a samozřejmě děkujeme kapele Věnovanka a Vaškovi Musilkovi, že nás sem pozval do Čáslavy, že to vyšlo místo toho dubna, teď v září alespoň, takže určitě, kdyby byla i jakákoliv příležitost, tak zase rádi přijedeme. A my se budeme loučit, já jsem moc mluvila, takže to musíme zase zkrátit. A co musím zase napravit, tak jsou zpěváci, kteří tu dnes zpívali. Takže vedle mě Adélka Štěpánová. Staněk Bartošek mladší. A moje maličko Pavla Bartošková. A kapela samozřejmě tu necháme postavit. Moravští muzikanti a s kapelou jsem s Pavlem Bartoškem starší. Samozřejmě, tak jsem děkoval moravským muzikantům, že dorazili jsem do Čáslavy a sami jste slyšeli, jsou to vynikající muzikanti. Díky vám, kladím se vám, chlapci, jste. Taky jsme se potkali párkrát na soutěžích, tak víme, jste jedničky, párkrát jsme si cinkli, takže se známe. A známe se z večera, z rána, prajárky dobrý, naše prý taky dobrý, takže je to vaše a díky moc, mějte se krásně, ať se vám strašně moc daří a hlavně, ať ta naše dechovka neumře a doufám, že se ještě uvidíme.